mi, abych vám popřála pěkné odpoledne, rodiče, prarodiče a kamarádi tady našich milých žáků. A zkrátka vy všichni, co jste se dnes přišli podívat na představení nejmladší skupiny literární dramatického oboru základní umělecké školy Františka Jílka. Zároveň jsem moc ráda, že tady můžu přivítat i pana ředitele Pavla Srpáka. Dobrý den, děkujeme. A vítám tady taky mou milou kolegyni Teresku Haraštovou, ale já se k tomu dostanu, Teresku, až za malou chvíli. Já nejprve vám řeknu, co jsme si vlastně pro vás s dětmi připravili. Já věřím, že minimálně vy rodiče to víte, protože, jak jsem tak slyšela, tak děti nadšeně doma referovali, co se děje a co se zkouší a tak podobně. My jsme si vybrali představení podle pohádky, kterou určitě všichni znáte, Tajemství staré Bambitky. Je to pohádka filmová už z roku 2011, sama jsem byla překvapená, že už je to pár pátků, ale myslím si, že je stále velmi oblíbená, právě třeba díky skvělým písničkám, které tam jsou a díky kterým se nám pohádka moc zalíbila. Takže když jsem tak opatrně přišla s tím návrhem, že bychom mohli si dát Tajemství staré Bambitky, tak děti byly nadšené a právě třeba i z těch písniček, tak jsme se do toho pustili, pilně jsme zkoušeli. Toho času jsme bohužel neměli úplně mnoho, navíc znáte to, byly různé výlety, lyžařské kurzy, nemoci a tak podobně, tak jsme se tady kolikrát nescházeli úplně všichni. No a navíc mě ten čas tlačí trošku ještě z jiných důvodů, takže přiznáváme, že ještě pár zkoušek bychom klidně uvítali, ale my věříme, že sem tam případně nějakou chybičku nám odpustíte. Věřte mi, že opravdu pracovali velmi pilně a makali na tom. Já myslím, že vy rodiče jste to doma viděli, když děti pilně opakovali texty. Já si osobně myslím, že ostatně důležitější než ta samotná premiéra, tak je vlastně ten proces celý toho zkoušení a toho, co vlastně se ty děti během toho naučí. Takže mě trošičku mrzí samozřejmě, že jsme na ten proces neměli toho času více, ale je to tak, jak to je. No, za mě to byla opravdu krásná práce právě proto, že vždy děti vždycky přicházely natěšené a už dole a dveří se na mě vrhali a říkali mi, co přinesli za rekvizity, co už umí za texty, co ještě neumí, co zapomněli a tak podobně. Takže o to bylo hezčí, že opravdu tam v tomto nadšení a ta velká chuť do práce byla a stále je. No, já už tedy, jak už jsem asi naznačila a už jsem vám to i psala, musím opravdu už nastoupit na mateřskou, protože za nějaký měsíc později mám termín porodu, takže už je to opravdu hraniční. Ale vaše děti, nemusíte se bát, budou do konce školního roku v skvělých rukou mé milé kolegyně Teresky Haraštové. Teď je ten správný moment, abyste se podívali. Ano, to je Tereska, která tady má čtvrteční skupiny, se kterým taky plně zkouší představení. Těšíme se. Já teda nevím, jestli je osobně stihnu, ale bude to jistě skvělé. Takže Tereska bude tou, která vaše děti si převezme. Ale musíme říct, že by bylo opravdu ctí, protože tahle skupina byla skvělá. A ač to byly děti vlastně nové a povětšinou třeba tolik dramaťákem nebo psané, tak vytvořili jednak si myslím skvělou partu, ale hlavně tam to nadšení do práce opravdu bylo parádní. Dobrý den. Tak já myslím, že už jsme kompletní určitě. Výborně. Tak ano, tedy zkontroluji si to. Jo? Jo, nebo tak? Pepi pro vás měla asi speciální místečko, ale Pepi tady už vepředu není místo, no to kam si myslela. Tak když takhle náš bychom ještě přidali tady žít dopředu, tak klidně, jestli tady tuto, nebo Tereska, všechno vyřešíme, všechno vyřešíme. Tak, já tímto ještě chci poděkovat za spolupráci vám, rodičům, protože vím, že kolikrát jsem vás taky žádala, aby děti měly kostýmy a tak podobně. Oni sice mají skupinu, kde to vždycky řeší, ale potřebovala jsem občas i vaši pomoc, takže za to moc děkuji, za vaši spolupráci. A myslím si, že tedy teď jsme kompletně, že už jsem snad všechno řekla a že můžeme jít na to. Tak vám přeji příjemný zážitek a těm vzadu přeji zlomte vás. Přečtěme! Tak jdeme na to. Lidé se v něm neměli zle, ale ani dobře. Král a královna věnovali veškerý svůj čas cestování po světě a vládnutí svěřili královské radě. Bylo to sice pokrokové, ale velmi nemoudré rozhodnutí.
Poddané totiž od té doby sužovali neúměrné daně. Oč se poddaní měli hůře, o to lépe se měli vykutálení královští rádcové Ferenc a Lorenz. Ti stále nové daně vymýšleli a vybírali a pak tu byl loupežník Karaba. Bral peníze těm, kteří se měli dobře a dával je naspět lidem, aby se neměli tak zle. Jednoho dne se v království narodili dvě děti. Královně a králi Jakub a Karabovi. Kudlas, kudlas, náš malý chlapeček je na světě. Bude z něj loupežník jako já a bude silný jako my dvě. Je to Anička, máš dceru, Karabo. Já? Dceru? Je. Já mám dceru. A moje žena? Ne. Ne, to nemůže být pravda. Moc si přála, aby si z ní vychoval hodnou a poctivou dívku. Dojdu pro město a ukážu ti, co a jak. Myslíš, Dobuše, že mě osud trestá za to moje loupežničení? Netrestá, jenom ti dává znamení. Odpust mi, že jsem to nestihl. A já ti slibuju, že tu holku vychovám v pravdě a po čestnosti. Holka by stejně nikdy nemohla být loupežní. Jakubovi rodiče stále cestovali a Jakub trávil čas v královské kuchyni s Fritem a Hedvikou. O vládu se mezi tím starali královští rádcové Ferenc a Lorenz. Už to nemáme kam dávat. V noci mě to tlačí do lopaty. Máš pravdu, Lorenzi. Tady by to nemuselo být bezpečné. Musíme si opatřit nějakou novou skrýš. Ale až později. Nyní má princ hodinu tance. Princi, hodina tance právě začíná. Princi, brzo budete plnoletý. Nejvyšší čas poohlédnout se po nějaké nevěstě. A je to skutečně nutné, pane rádce. Svatba s bohatou nevěstou vám zajistí dostatek peněz na vaše cesty, na kterých jaksi ke všemu nebudete sám, že? A není k tomu zapotřebí té lásky? Jen ve zcela výjimečných případech. A ukončíme tanec, kdy se pán mírně ukloní. Au! Pán se ukloní, jsem řekl. Lorenzi, vy jste tu za dámu. Pardon. Prosím, Lorenzi, vyberte si. Vždyť tahle má hlavu jako meloun. Meloun nemá. A tahle má místo nosu chobot, že mama? Prosím? Ano, jistě, jistě. Rozhodli jsme se, miláčku, že s tvým papá strávíme víkend na Moravě. Tak, jsme tu teprve druhý den a už se nudíme. Máte pro nás nějaké doporučení, Ferenci? Slyšel jsem, že Brno je nádherné. Brno, co to je? Kde to je? O tom slyším poprvé. Děkujeme, tak my to zkusíme. Pojďme se nachystat na cestu, drahý. Jistě, má drahá. Tak kterou, princi?
Víte, pane rádce, já bych si to ženění potřeboval tak 10, 20, možná až 50 let ještě rozmyslet. Králování a ještě s nějakou cizí ženskou, to ani náhodou. Aničko, kde jsi? Tady, teta. Teklo nám do střechy, víte. Musela jsem to opravit. Jsi moc šikovná holka. Libuše? Libuše, dobré poledne. Aničko, vařím nám omeletu z vajec. Až zase? No jo, máme vajíčka každý den, ale pokaždé je jiné. Předevčírem jsme měli na měko, včera na tvrdo a dnes smažená. Však ti nesu čerstvá na zítřek. Jsi moc hodná, Libuše. Nepálí se ti to? Pudla, pudla! Ach ti muži, no já raději půjdu. Malá změna, Aničko, omeleta nebude, ale nebuď smutná. Dělám nám vajíčka na hniličku. Tatínku, měl by nám přijít něco z chalupy, nějaký výdělek nebo něco takového. Jo, no, no. Takže, sloupeček mám dáti a je úplně plný. A sloupeček nám dal a je prázdný. Nějak se nám, Aničko, ty obchody hýbou špatným směrem. Měli bychom toho více prodat. Ale jak? Tati, já mám nápad. Ty si teď odpočneš a prodávat půjdu já. No tak to v žádném případě. A to jsi ještě příliš mladá. Navíc hrníčky jsou těžké. Tatínku, víš, že mám sílu po tobě. To je pravda, to máš. A umím opravit střechu. To je pravda, to umíš. Počkat, ty se volníš. A brzy, mi bude 18. Tak to je taky pravda. Ale zaprvé, do klekání doma, s vrchností, si nic nezačínej. Na mužské se moc ne. Na mužské se vůbec neusmívej. A já stejně požádám Libuši, aby tam na tebe dohlédla. Tak, plav. Děkuju. Teď je to vynikající. Už se můžeš vdát, Hedvika. Rácové mi výborně poradili. O svých 18. narozeninách se vzdám králování a budu cestovat jako hrál hustý. Tak to nemá chybu. Vždyť nemáš žádné zkušenosti s cestami. To nevadí, ale za chvíli budu dospělý. A navíc zvířečnosti mám jedničku a vůbec. Co vy o tom víte? Víš ty, že tvůj děd Augustín všude cestoval jako obyčejný člověk. V přehledcích jako obyčejný člověk, protože bohatý princ je vždy na cestách podveden, přepaden a oloupen. V přehledcích spíli mu dokonale zabe. Frité, Hedviko, já bych to chtěl taky zkusit. No tak dobře, když už v tobě koluje ta vřelá krev krále Augustína, tak tě vyšleme. Na nepřátelské území, tak tě vyšleme jako kuchtíka na nepřátelské území domů na jarmark. Nakoupíš tam věci do kuchyně. Tady máš se dna. Vládnout jako král. A královna? Ale ne, budeme vládnout.
vládnout jako král a král. A král, to je tak překrásně přenádherné. A Ferenci, smí se to vůbec? Samozřejmě. Orienti mají například krále tři. Ale my ovládneme celý svět pouze ve dvou. Ach, to je tak orientální. Originální. I to, můj kolego panovníku. Královský. A tohle nemůžu přečíst. Utěč. Aničko, přečti to tady Kuchtíkovi. Vajíčka. Sůl. Koření. Cibule. Česnek. A včelíme. Tak, a teď to od vás všechno koupím. Ale já nic z toho neprodávám. Jsem Anička, dcera Hrnčířova. Já jsem Jakub, syn krále, ovského kuchaře. Možná ti tam ty hrnečky zapomněli připsat. Všechny jsem je sama malovala. Který se ti líbí? Ty se mi líbíš. Si vezmu všechno. Nová daň! Zaplaťte daně! Nové daně! Kdo nezaplatí, šereně na to doplatí. Pojďte tam. Nová daňová poplatnice. Zaplať, kastníku! Nemám žádné peníze, Ferenc, pane. Nemáš? Tak provedeme exekuci z dolů. Zamešte! Tady máš zlatě, a vrátíš mi ho pozdě. A vy? Vy se udavte mi, vy dřidouši! Tak teď už mazej. A ty, zaplať za trakas, vejconožko! Hrom, aby tě bacil, holomku jeden nevychovaný. Zaplať, hubatá babo, nebo půjdeš do vězení. Herde, co je to za trvanlivost? Ty mi spíš zaplať za rozbitá vajíčka, ty jelito. Já nic nerozbil. Na živé urážky máme paragrafy. Nemám z čeho. Karabu na vás mi nadutý paragrafe. Do vězení s osobou touto. Nechte ji. Tahle teta je moje. A vy si vymýšlejte jiné daně. Mluvá tě jedně, zprostí ještě k tomu. Řekla hulváte. Daň z hlíny, to je skvělý nápad. Mezitím se král s královnou vrátili ze svých cest. Ovšem, bohužel jen na chvíli. Neklesají? Drahý, máme přeci vládu odborníků, sami jsme je zvolili. Tak, v žádném případě. Křivky vaší popularity neustále strmě stoupají. Stejně jako den. Takhle dobře, já bych nikdy vládnout nedokázal. Jen tak dám. Máte mu dobře. Naprostí lid, musí být přísnost. Tak mi napadá, jestli byste neměli je tentokrát na dovolenou vy, že bych to za vás na chvíli vzal. Vždyť jsem přece král. Teď to nejde, veličenstvo. Musíme uvést do života revoluční daňovou vyhlášku. Úplná novinka. Miláčku, neunáhlujte se. Máme přece své plány, že ano? Jistě má, drahá, jistě. Odveďte do
vězení tu lůzu nemajetnou. Zase my. Proč z toho zatýkání vždycky tak bolí hlava? Nebo kluk, něco asi kluk, když je zlubo, já bez hraníček.
grant bychom mohli vymyslet. Co třeba daň ze vzduchu? O, můj kolego panovníku, to je ale nápad. Ruce vzhůru, jeli vám život, milý. Co to je toto? Jsem loupežník Karaba. Peníze sem. To je snad zlej sen? Stá zlodějská sebranko. Jaká zlodějská sebranka? My jsme vláda. Jo, my máme intimitu. Imunitu. I to. Jo, no a teď máte teda smůlu. Máš vůbec povolení loupit osoba? Tohle je moje povolení. Ano, nestřílejte. Povolení naprosto v pořádku. No, to bych řekl. Řekl loupežník Karaba, se poroučí. Ty, Ferenci, taky máš takový divný pocit v kalhotech? Radši pojď. Vyučovat královskou etiketu. To tak. Jo, a když už jsme u toho, už na
našel jsem něco, co by tě mohlo zajímat. Našel? No, tak jsem to tak trošičku zabavil. No proto, v klidu si to pročti. Ale radši někde jinde, něco slyším. Musíme proti loupežníkovi Karabovi učinit účinná opatření. Povoláme generála a vojsko k ochraně. Jen se bálí a neválčí. A co bude s královskou radou? Až budeme královat, už je nebudeme potřebovat. Uděláme z nich ministry. A ministry čeho? To je úplně jedno. Ministry čehokoliv. Hlavně, že budou mít plat, klid a nohy v teple. Tak jo, a teď už pojď spát. No. My, princiaku, syn krále Viléma a královny Olivie, se v den svých 18. narození vzdáváme králování ve prospěch vládců Ference a Lorence. To je hrozně. Napíšeme jim radši jinou verzi. Vyspali a ráno vyrazili do chalupy nebohého Karaby. Než se nadál, zatkli ho za krádež královského majetku a uvrhli ho do vězení. A protože měl princ zrovna ten den 18. narozeniny, chystali se na svůj plán – převzetí vlády nad královstvím. To ale netušili, že ona listina skrývá úplně jinou věc. Krále Viléma a královny Olivie se v den svých 18. narozenin
královského trůnu a vlády nad tímto královstvím. Král Jakub první. To je lež, to je lež! My jsme přece král! Jako vašemu krále mi přináleží rozhodovat i o věcech soudů. To mi ne! To on! Kdo on? Hrnčíř! Jistě mi dáte za pravdu, že zlodějem bude ten, u koho se poklad najde. Fritem, Hedviko, běžte se podívat do jejich ložnic, zda tam náhodou není. Je tady! Mám ho! Počkej, ne! Ferenci, Lorenci, odsuzují vás k veřejně prospěšným pracím, a to na doživotí. A jelikož má dnes narozeniny, uděluji hrnčíři milost. A jelikož byly všechny daně vybírány nespravedlivě, tímto se všechny ruší. Láska mi signál.